tato hra se jmenuje State of War. Je to real-timeová strategie z přelomu tisíciletí od českých nebo slovenských autorů, teď si nepamatuju přesně. A myslím si, že je to jedna z nejlepších strategií, jaký jsem kdy hrál, a rozhodně nejlepší česká. Funguje zhruba následovně. Hráč je modrý a hraje proti zelenému soupeři, který je ovládán umělou inteligencí. Hráč má hlavní centrálu, zde nepřítel také, zde. Hráč vyhraje v momentě, kdy nepřítelová základna bude zničená jako první. Hráči proti sobě navzájem vysílají jednotky, v tomhle případě já mám tady roboty proti soupeřovým tankům. Nepřítel většinou začíná s obrovskou početní výhodou budov, tanků, robotů, všeho. Jeho nevýhoda je, že je velmi předvídatelný v tom, že všechny jeho jednotky, potom co jsou vyrobeny z základny, tak mají nařízeno, že musí nejkratší cestou jít směrem k mojí základně. Nedá se toho zase příliš snadno zneužívat, ale není schopný žádných lepších taktik, takže si můžu dovolit takovou velkou početní výhodu. Další způsob, jak se ve State of War může bojovat, je pomocí těchto zlatých dolů, které produkují kredity, a za kredity se dají stavět věže. Věže se postaví okamžitě, jsou mnohem silnější než tanky, ale kreditů je strašně málo a v tomhle případě u tuhle misi už jsem teď v podstatě prohrál. A tady si můžu stavět, co chci. Ale stejně se teď tanky Beehow Sons dostanou přes ty věže a časem je zničí misi. Tahle mise je zprostřed fanouškovského balíčku povstání. A tuhle misi si myslím, že nemám šanci vyhrát, ani kdybych ji začal od začátku. Je tady limit 10 minut, což bych předpokládal, že je limit do té doby, než mi dojdou posily. Ovšem přežít 10 minut proti takovýhle armádě, nevím, jak by se mi mohlo podařit. Zkusím to časem. Každopádně teď zkusím i první misi z tohoto balíčku v Kanadě. State of War mělo takovýhle pěkný úvodní filmečky. Nijak moc nesouvisely úplně přímo s tím, co se pak dělo během samotné hry, ale bylo to pěkný. Tak jo. Není tady žádná možnost zvolit obtížnosti, ale trochu se bojím, že v tomhle balíčku misí budou všechny mise těžký. Takže to znamená, že v takových případech vždycky je výhodnější udělat to, že se nejdřív podívat na celou mapu, protože není žádná tma ve State of War, zjistit, co všechno je k dispozici, sformulovat plán a pak restartovat misi a zkusit to od začátku. V tomhle případě já mám dvě továrny a tady nějaký tanky do začátku. Mám průzkumný velitelský talíř, to je velká výhoda. A velkou rychlost vyrábění tanků. A to je něco. Všem to nebude stačit. Soupeř má protivzdušní děla, tanky, speciály a hromadu peněz. To znamená, že tahle mise bude o tom, že on proti mně bude posílat slabý tanky a já mám silnější tanky, protože já mám střední továrnu a navíc laboratoř, což on nemá. To znamená, že jeho tanky pro mě snad nebudou žádný problém, na druhou stranu má obrovskou zásobu zlata. Věže nemají satelitní ochranu, tohle taky nemá satelitní ochranu.
to znamená, že tyhle ty co nejrychleji zdobiju, aby měl méně zlata, to zlato jsem dostal já. To se mi nepovede, protože proti PvTčku bude mít ochranu. Nevadí. OK. Tohle by mi mohlo stačit. Zkusíme jít bojovat. Jo, jdeme na to. Začnu komentovat asi až chvilku po začátku, protože prvních pár vteřin bude nejdůležitějších. No, jsem zapomněl klávesový zkratky. To je v pořádku. Tohle stejně nemá šanci. Věž zničen. Já se přesunou. Výsadek dobrý, ale zase tak podstatný není, takže... Takže si myslím, že PvTčko pošlo rovnou na to, aby začalo ničit zdi věže tady. Hned jakmile se to vylepší. Tahle továrna. Tady... Takže má jednoho speciála těžkýho. Budova dobytá. To znamená, že já na něj vyplejtvám tady to tělo. Jsem měl postavit až později, to byla chyba. Nevadí, tohle mi se s obtížností jedna, snad to nebude takový problém. PvT dostal nějaký zásahy jeho od mýho a navíc k tomu ještě od protiletadlovýho těla, to znamená, že umře jako první. Robíme tady protivzdušnou věž. A tady už jsou jeho protivzdušní jednotky. Tak. A za každý... Takže, není to úplně první mise původní hry, ty už jsem všechny dohrál a znova je hrát nechci, protože v tuhle chvíli už by byly triviální. To znamená, že tady teď trošku víc věcí, než co by normálně v první misi real-timeový strategie bylo. PvT, průzkumný velitelský talíř, je nejdůležitější jednotka ve hře. Je strašně silná, protože je vzdušná, můžou na ní útočit pouze protivzdušní jednotky a dokáže ničit svým laserem to, co je přímo pod ním, pokud je to věž nebo budova, a dost hodně zranění dává za vteřinu. Takže to, jestli hráč má nebo nemá PvT, je jedna z nejvyšších výhod nebo nevýhod, který může mít. Tak, tohle to prošlo, to vypadá už velmi dobře, můžu poslat všechny jednotky sem, protože tady už není možné, že bych o tohle přišel. Jsem zapomněl na to, že má kredity, ale a už je začal používat. Věž zničen. Začal používat. Tady mi začne být PvT k ničemu. Tady už je příliš příslušný děl, to znamená, že teď ho už můžu poslat tady na posilování. Budova tady má dvě věci, které ještě nevyrábí, protože jsou takhle zašedlí. Jedna ze schopností PvT je, že když je nad budovou, která je přátelská, tak ji může posílit.
znamená, že do ní spustí proud energie a... A... Věž zničen. Jo, přesně tak. A teď se začne naplňovat ten zelený progress bar pod výsadkem. A jakmile bude plný, tak budu mít danou slušnou sílu k dispozici. Tak. Dobře. Takhle. Zvyšte technickou úroveň vyrábených jednotek. Toto. Práže. Wow, dokonce. Jo, to je tě, protože tohle, tahle mise je vlastně nevadí. Teď 8 stíhaček, 3 výsadky. Výsadky, můžu si to položit se. Nemá šanci. Bez této var všechny jednotky můžou střílet zatím, co se pohybujou. Bez toho by konec konců nepřítel byl příliš slabý, vzhledem k tomu, že jediné, co dělá, tak je, že posílá jednotky z továrny přímo na nepřítele a nezastavuje je. Věž zničen. A tady potřebuje silnější obranu svých továren proti nepřátelskému PVT. Jakmile tady bude moje PVT hotový, tak to... Tohle jsou celkem chytrý, tak... Dobře, jsou to ještě celkem 4 rotační děla, ale zdá se, že nepřítel nemá schopnost si vyrábět vlastní rotační děla, což je dobře, protože s tankama na úrovni, jaký mám já, jenom lehký tanky, anebo střední těžký tanky, proti rotačním kulometům to nejde příliš snadno. Sice se mi vyrábějí rychle, ale můžu vyrábět jenom dva najednou. Tady je asi třeba říct, že v PVT, že ve State of War továrny produkují tanky, nepotřebují k tomu žádný suroviny, jenom prostě jakmile se vyplní progress bar, tank je vyrobený a vyšle se. To samé doly nemůžou nikdy jim dojít kredity, prostě neustále produkují peníze, zatímco tu budovu hráč ovládá. Tohle je... To, co je na State of War zvláštní, co ve většině strategií není, je, že v momentě, kdy dobiju, to znamená zničím, snížím životy nepřátelské budovy na nula, tak budova připadne mně, okamžitě se jí životy doplní zpátky na maximum a převezmu nad ním kontrolu. To znamená, že... Navíc budovy není možný vyrábět od základu, autor mapy přednastaví, kde jsou budovy na začátku levelu. Tady bílá budova znamená, že ji ještě neobsadil nikdo, ale ten kdo ji jako první obsadí, tak nad ní získá kontrolu a bude produkovat suroviny pro ní. Tohle produkuje vzdušné síly, tohle peníze, tohle zrychluje výrobu. Tohle dává výzkumní body, za který je možný vylepšit úroveň tanků, a tohle jsou továrny. Tak, teď už... Teď už tady mám dostatečnou armádu, abych obsadil oba tyhle zlatý doly. Tím pádem... Perfektně. Ještě druhej. Tím pádem jsem de facto vyhrál. Tahle mise teď už si nedokážu představit, jak bych ji dokázal prohrát, protože teď už mám všechny výhody na svojí straně. Tohle vypadá, že mnohem jednodušší mise, než ostatní mise z tohoto balíčku.
Takže teď už. Teď už ani nemůžu udělat žádnou chybu. Soubeř teď už vyloženě nemůže dělat vůbec nic. Protože já už se budu pouze pořád slabší a on už teď bude pořád pouze slabší. Ještě to nemá žádnou výzkumnou továrnu. Takže může pořád jenom vyrábět stejné tanky, zatímco já teď budu vyrábět víc peněz než on. Takže můžu svým pomocí svých věží se dostat až nahoru. No, tak jsem to možná přecenil. Nová věž. Já pořád nemám žádnou protivzdušnou technologii. A na téhle mapě nemám způsob, jak ji získat, aniž bych obsadil tuhle továrnu. Tady se potřeba rozhodnout, jestli chci jít tudy nebo tudy, a zdá se zjevný, že půjdu tudy, protože mi stačí zničit tuhle centrálu, buď abych vyhrál, anebo pokud je ta mapa nastavená jinak, tak že musím zničit všechno, tak v takovém případě by mu zničení centrály nemyslíčené. To znamená, že já mu zničím centrálu a vyhrál jsem. Jo. Teď už tady mám hlavně, teď už tady mám budovu, to znamená, že můžu vyprodukovat vlastní díla. PVT má tři funkce celkem. Dobývání, opravování a posilování. Modrá energie je opravování a doplňuje životy zranění budově nebo věži. Nejsem si jistý, jestli teď je opravování nejlepší věc, co můžu dělat. Vzhledem k tomu, že to PVT už je tady zase zpátky, to nepřátelský. Výsadek připraven. Na posilování. Oranžová energie je posilování. Posilování znamená, že bude produkovat víc. Každá cihlička zlata znamená 2 kredity za sekundu. Třeba výsledek třeba už projde. Neprošel, těsně. Prošel, perfektně. Třeba jenom posílat další výsledky. Věž zničen. Nová věž použitá. Výsadek připraven. Neudělali rotační kolometu vůbec. Znamená, že pravděpodobně bude chtít poslat až PVT jednotku. Tanky místo toho. Wow. Například začal posílat protivzdušný děla jiným směrem. Možná kdyby zničil jedno. Vzdušné síly mají přednost v cílování před PVTčkem. To znamená, že když už by ten výsledek nepřežil, tak při nejmenším zabrání tomu, aby protivzdušný věže a
tak vystřílel na BL, perfektní. Tam se bojím, ale můžu ještě tady posilovat. A teď už by měli být schopný dávat, udělit aspoň zkus, že jsme měli tak stejně bylo na to. Jo, to už jsem ho vypovedal. No, a je mrtvej. Výborně, teď už to zbývá akorát 3 kilometry. A... Věžema se dobíjí mnohem rychleji. Teď, kdyby se mi podařilo dobít nějakou z budů z těch dvou budov, abych tady mohl postavit věže a mít... ...a mít velmi rychle misi dokončenou. Ovšem... ...to se mi nejspíš nepovede, protože nepřítel má pořád... ...jednu vyrábičnu kreditu. Hlavně jsem... příliš blízko základny. Kdykoliv je PvT jednotka zničena, tak se okamžitě ve stejné vteřině objeví tady nad hlavní centrálou. Což je fajn. Protože PvT jednotka je jedna z věcí, je jedna z nejdůležitějších mechanik tady. Dobře. Z téhle továrny už nic nevyjde. A já když zničím, já potřebuji asi pořád zničit tuhle. No. V téhle fázi State of War se říká odměna za výhru. V tuhle chvíli, už jako posledních 10 minut, nejsem schopný prohrát. A jenom válcuju soupeře. Aha. Lesy jsou nezničitelné. Budova dobytá. Znamená, že se ani nebudu pokoušet rozdělovat. Znamená, že já skutečně musím projít přes tyhle rotační chyba. Není to úplně skvělej pathfinding. No, to je asi tak to. To se to dá říct. Oni se tam časem dostanou. Tak jedno z důvodů, proč je lepší. Než... Tak. Jo. Teď se jestli dokážu vytvořit. Ale tady se vejde, kdybych tady vytvořil plazmový krvá. Dostřelí. Zkusíme druhý. Co odsud? Jo. Odsud. Jo. Ještě jedno. Dobrý. Perfektní. Musím najmenšit otační kolomety a oni už jsou zničili. Na tomhle už mi teď tolik nezáleží, takže to nechám klidně, jak PvT zničí, radši budu stavět další plazmový díla. Ale PvT moje taky dlouho nevydrží, ale to nevadí. A nyní si prostě jenom počkáme, až se tady počet životů základně sníží na nula. A mise byla úspěšně splněna. Tak jo, takže tohle byla první mise z balíčku povstání.
není tak nějak dobrá. Bylo to omezení, protože byla skonvertovaná z tutoriálu. A byla relativně dost jednoduchá oproti tamté misi, která naopak. Mission State-ová mají deklarovanou složitost. Tahle měla deklarovanou složitost 1, tam měla obtížnost 4. V hlavní kampani State-ová je jak jednička, tak čtyřka příšerně jednoduchá. Tady jednička skutečně byla jednoduchá, ale čtyřka mi přišla neudělatelná. Uvidíme. Autor balíčku misí říkal, že všechny jdou splnit, ať mu věřím. Uvidíme.